Takže dobré dopoledne. Ráda bych vám společně s mojí kolegyní Maruškou představila projekt Stavět mosty. Mé jméno je Romana Králová a kolegyně se jmenuje Marie Indráková. A na slajdu za námi, nebo vedle nás, na slajdu vedle nás, můžete vidět... Tak to bylo nejpůležitější prezentace. Takže tady na slajdu můžete vidět další kolegy z našeho týmu, jednak na fotce, jednak jsou tady jména. A naším mentorem nebo garantem je doktor Michal Lorenz. Co budeme tedy dělat, o co v našem projektu vlastně půjde, to vám nyní názorně ukáže Magda. Dobře. Ale nebojte se, toto reálně dělat nebudeme, já třeba bych to rozhodně neudělala. Takže symbolicky řečeno, budeme propojovat děti ohrožené sociálním vyloučením se společností, se sociální společností jako takovou. A tím mostem nebo tím prostředkem nám budou informační a komunikační technologie. Takže pro koho všechno tento projekt budeme dělat? Naší cílovou skupinou jsou děti od 8 do 12 let, které navštěvují pobočku armády Spásy na ulici Staníkova v Brně. Na tuto pobočku docházejí jednak děti azylantů, kteří tam trvale bydlí, a jednak děti z okolí, které jsou převážně romského původu, a nově také děti cizinců ze třetích zemí. Tyto děti jsou ohroženy sociálním vyloučením a hrozí jim takzvaná informační chudoba. To znamená, že mají nedostatečný přístup k počítačům, k informačním a komunikačním technologiím, nebo nemají dostatečné znalosti pro práci s nimi. Jaké jsou cíle našeho projektu? Nejprve chceme vybavit pobočku nebo vybavit místnost na pobočce armády Spásy v Brně 5 vyřazenými či darovanými počítači, které právě usilovně zháníme na různých místech, jako jsou školy, banky. Snažíme se psát všude možně, abychom nějaké počítače našli, nějaké už samozřejmě máme. A tyto počítače spravíme tak, aby byly použitelné a funkční. A na těchto počítačích na pobočce armády Spásy potom budeme realizovat lekce počítačové a informační gramotnosti pro tu naši cílovou skupinu. Celkem plánujeme 25 lekcí, které budou probíhat každý týden a budou probíhat zhruba od konce listopadu do poloviny června. Potom budeme vytvářet v průběhu celého toho dění metodickou příručku, kde shrneme naše postupy, naše postřehy, zkušenosti s naší prací. A tato metodika potom bude sloužit sociálním pracovníkům podobných organizací, nebo kteří se věnují podobnému tématu, a studentům sociálních oborů. A nakonec chceme pro sociální pracovníky a pro studenty sociálních oborů uspořádat seminář, který se bude týkat informační a počítačové gramotnosti, bezpečnosti na internetu a podobně. A právě jednáme s naším partnerem, s občanským sdružením Podané ruce, o tom, aby tento kurz nebo tento seminář byl akreditovaný. Co chceme? Co náš projekt má vlastně přinést. Chceme zvýšit počítačovou a informační gramotnost u dětí z naší cílové skupiny. Dále chceme prostřednictvím našeho projektu ukázat těmto dětem potenciál a výhody informačních a komunikačních technologií, aby je v budoucím životě využívali a mohli se tak lépe začlenit do naší společnosti. Chceme v těchto dětech také probudit zájem o další vzdělávání a především jim chceme nabídnout vhodný nebo smysluplné trávení volného času. Oni na té pobočce mají další různé aktivity, které nám trochu konkurují, ale myslíme si, že zaujmeme. A nyní předávám slovo Marušce, která bude pokračovat. Dobrý den.
Tak určitě jste viděli, jakým způsobem teda ty děti zaujmeme. Myslíme si, že úplně nejdůležitější je přátelský přístup. Rozhodli jsme se, že už tam nějakou dobu budeme docházet ještě předtím, než vůbec začneme učit. Takže nyní tam za dětmi chodíme, hrajeme tam s nimi hry, ping-pong, povídáme si s nimi, prostě aby nás poznali a aby věděli, kdo jsme a co tam budeme dělat. To také souvisí s tou motivací, kdy tím, že tam docházíme, je vlastně už motivujeme. Motivace je v našem projektu velmi důležitá, protože jsme si vědomi toho, že děti, je to pro ně dobrovolná činnost a můžou si vybrat cokoliv jiného. Rozhodli jsme se tedy, že hru, nebo respektive tak, že tu výuku budeme prokládat hrou. Už máme za sebou, všechny členky týmu máme za sebou kurz zážitkové pedagogiky. Minulý týden jsme absolvovali, takže doufáme, že nějaké poznatky, které jsme nabrali tam, tak zužitkujeme i při výuce. Dále bychom třeba chtěli mít pro děti nějaké odměny za to, že tam budou pravidelně chodit. Chtěli bychom jim potom ukázat něco, co třeba ještě neviděli, někam je zavést na nějakou exkurzi, která by se právě informačních a komunikačních technologií týkala. Určitě u těch dětí chceme podpořit učení se navzájem. Víme, že jsou to děti, které mají různé znalosti, některé s počítačem pracují celkem obstojně, některé méně. Chtěli bychom právě podpořit u nich, aby si své zkušenosti a znalosti už jak předávali. Dále určitě budeme poslouchat je, co oni chtějí, co oni potřebují a podle toho se budeme zařizovat a lekce podle nich tvořit. No a poslední bod, tady mám osobní znalostní autoritu, kdy aspoň doufáme, že v této fázi projektu víme v této oblasti víc než ty děti, takže jim to chceme předat. No a abyste si tak dovedli představit, jakým způsobem ty děti chceme zaujmout, tak jsme si tady pro vás nachystali takovou malou hru na postřeh a teďka přidám slovo Magdaléně, ona vám ji vysvětlí. Tak, chcete si hrát? Ano. Neslyším? Chcete si hrát? Ano. Dobře. Tak jak se tak na vás koukám, ti z vás, kterým chybí sousedé, ti z vás si asi moc nezahrajete. Ale tady vidíme, jak tady to je názorná ukázka toho, jaký může mít propast mezi lidmi fatální dopad. Ale ti, co jsou nahuštění, se, věřím, pobaví dobře. Můžeš mi podržet mikrofon, prosím. Základní pozice pro hru je tato. Levou ruku si nachystáte takhle, dlaní nahoru, otevřenou. A prst pravé ruky položíte do dlaně sousedů. Levá ruka, dlaň, pravá ruka, prst. Chápete to? Kdo nemá sousedy, bude se jenom smutně koukat. No. A cílem hry je správně reagovat na slovo děti. Marušku s Romčou tady necháme si dál prezentovat a budeme si hrát. A když uslyšíte slovo dítě, nebo děti, nebo dětský v jakémkoliv páru, úkolem je chňapnout prst souseda a zároveň vyváznout z dlaně svého druhého souseda. To znamená, jde o tento pohyb. Tento pohyb. Není to jedno. Tak, je všechno jasné? Dobře, tak já budu tady dál prezentovat a musíte mě poslouchat. Takže děti. Co je v našem projektu tak trochu obávanou věcí, je to, že je možné, že děti nebudou mít zájem náš kurz navštěvovat. Dále je možné, že sice budou mít zájem,
ale jejich účast na dění. Jejich účast na dění v našem kurzu bude nestálá, budou nám tam chodit různě. Ale my tomu právě chceme předejít vhodnou motivací. No, dále pak se může stát, že ty děti jsou z různých rodin. V rodinách je třeba maminka, tatínek, dědeček, babička. No a tady ty rodinné příslušníky bychom taky chtěli nalákat, aby své děti na kurzy poslali. A to tím, že půjdeme na den otevřených dveří, kde budeme mít svůj stánek a kde budeme děti, dědečky, rodiče lákat, aby své děti k nám poslali. Už jste se zahráli dost, nebo chcete ještě dál hrát? Ještě hrát? Chcete ještě hrát? Tak můžeme ještě hrát, tak... Tak jo. Tady na slajdu mám projekt... Už nehrajete? Ne. Tak ne, tak už nehrajeme, dobře. Tam, je tady někdo, kdo se ani jednou nespletl? Není, ale stejně se zatleskáme. Je vidět, že se máme ještě hodně co učit. Projekt Kdo jsem je paralelní projekt, který vzniká v armádě Spásy, v té pobočce. A zmiňuji ho zde proto, protože je velmi možné, že tento projekt je totiž zaměřen na integraci dětí cizinců a je tedy velmi možné, že tyto děti k nám budou také na kurzy chodit. Takže pokud znáte nějaké dítě cizince ze třetích zemí, které by o tento kurz měly zájem nebo vůbec do armády si spásy chodit, tak mu klidně o nás řekněte, budeme rádi. Ještě tady na závěr shrnu, s kým spolupracujeme. Spolupracujeme tedy s armádou Spásy, kdy ona nám nabídla zázemí, nabídla nám důvěru dětí, kterou už si u nich nějakým způsobem vytvořila a také už má nějakou autoritu těch dětí a pravidla. Dalším partnerem je organizace Podané ruce. Podané ruce jsou velmi významným partnerem, protože u nich máme slevu na kurzy, které chceme pro sebe absolvovat u nich, také u nich budeme vystavovat tu metodiku a seminář, jak už Romča říkala. A poslední jsou dvě organizace IQ Roma Service a DROM, Romské středisko. Z názvu je patrné, že se zabývají romskými dětmi a obě tyto organizace už mají zkušenost s pořádáním počítačové gramotnosti. Chtěli bychom je proto oslovit, aby nám řekli nějaké tipy nebo tipy, jak ty děti učí a podle čeho jedou a co na ně platí. Tak, teďka se zeptám, chcete podpořit armádu Spásy? Ano? Jestli ano, tak vzadu potom u baru bude mít pultík, kde budeme nabízet za nějaký dobrovolný příspěvek výrobky, které děti právě v armádě Spásy dělají, tak pokud jich chcete podpořit, tak si můžete výrobek zakoupit. Budeme rádi. To je od nás vše a děkujeme za pozornost.